Švihadýlko. Hej, prosím tě. Ano. Ty ses zase moc do toho vžil. Teď nebudeš mít pak s čím skákat, když si tady naporcuješ lanko a ještě si ho chceš uvařit. Ale já jsem šéfkuchař. Tak se jmenuje další úroveň. Tak, tak pojďme, pojď. Teď se naučíme vajíčko, anglicky se to jmenuje cross. A je to tak, že dám zase startovní pozici. Jo, zase to jsme zkoušeli ve škole a mi to vůbec nešlo. Šup a hotovo. Vany, zkusíš? Tak. No tak to je. To je normálně tak perfektní, že to bylo lepší než ode mě. Vany, neskutečná práce. A chtěl bych vidět heje. Tak je lepší jak já oba dva. Zase jsme to netrefili. Já bych chtěl ještě jednou, pojď. A tady, ano, udělej. Šup. Tak a počkej. A přesně tady ty ruce by měly být tak, aby švihadlo ti sahalo dál od těla. Protože taky jsem viděl, že někdo to udělal třeba takhle a takhle ti nemá jak projet švihadlo. Takže to dělal moc pěkně. Mně se to právě stávalo ve škole, že jsem dělal tady toto. Jo. A teď už chápu, že to musím vlastně proskočit. Jo. Tak jo. Co tam máš dál? Teď mám vany. Pojď, můžeš. A můžeš do startovní pozice a jeden přeskok. Samozřejmě. S vajíčkem? S šéfkuchařským vajíčkem. Tak pojď. Dobře, dobře. Myslím, že... Teď, tak ještě já, jo? Trošku si zpomal. Zase já ty ruce od sebe a dívej se, dívej. Ty ruce pracují takhle. Takhle pracují. No, neskutečná práce, výborný. Já jsem, normálně jsem na vás pyšnej. Jo. Finále, opět, 3 krosy za sebou. Za sebou? Za sebou. 3? Za sebou. Jedem. Vany, startovní pozice. Jdou, řadě za sebou. Jdeme. Pojď, Vany, pojď. Raz, dva, tři. Neskutečná práce. Teď máme ukončené šéfkuchaře.